dneska je tu první díl z naší, doufám, nové série. Budu to natáčet podle toho, jak se vám to bude líbit. A hned takhle na začátku máme vesnici, což je hodně dobrý. Přísahám, že jsem si to nějak nedával. Dal jsem prostě náhodný spawn, jo? A vesnice nám v začátku hodně pomůže. Jinak nezapomeňte dát like, odběr a doufám, že se vám tato video bude líbit. Jinak já už fakt nevím, no prostě máme tady takhle, nebudeme mít starost o jídlo. To je, co? Ach je, mě to někdy jako těží. OK, tak jo, takže aspoň, že tak jako to jídlo je jedno z největší, protože když nemůžete sprintovat, tak se hrozně pomalí, je to hrozně otravný. Jinak pokud byste chtěli, tak bych buď mohl třeba pozvat hosta. No, tak tady máme menší problém. Tak já to na chvíli střihnu. Tak jo, jsem zpět a našli jsme teda ten dům, takže uvidíme. Nějaké jídlo, to se bude hodit potom do pěstování a to nám zatím bude stačit, víc nepotřebujeme. Vezmeme si nějakou postel. Jinak zase, kdyby se vyplo prostě nadávání, tak zase prostě nebojte se, to už jsem říkala v minulém díle, takže se určitě nezapomeňte kopnout i na minulý díl, protože určitě vás bude bavit, si myslím aspoň a takže teďka musíme najít ještě nějaký čestky, protože jinak je ta vesnice skoro o ničem. Zničený portál! To je hodně dobrý. Co mě hitlo? Jo, mě asi hitlo ten. Nezlomnost a úder 4. Potom ochrana před střelami 4. Ochrana před výbuchem 4. No tak tady máme hodně dobrý enchanty. A zlatý jabko a tady to je hodně dobrý. Kolik vlastně dává útok? Jenom 3. Tak to bude nějaká ultra rychlá. Ale teď to zatím nebudu používat. Použiju to někdy v nouzi. Tady v těch malých chatách není nic. Nejlepší by bylo, kdybych našel kostel, protože by nám to dost pomohlo. Ale tady nikdy nemůže být. Tady ho nikdy nevidím. No, tak tohle je taková malá vesnice. Jinak kdyby něco přehlídl, určitě mi to napište do komentářů, protože je možný, že něco přehlídnu a to nám teda moc nepomohlo. Jako samozřejmě lepší než nic, ale teďka použiju tu sekerku. No, tak to je dobrý na začátek, jak říkám, prostě lepší než nic. Jo, jinak jsem to nedopověděl, že jestli byste chtěli jestli byste chtěli hosta do tohohle série třeba jenom na jeden díl, aby jsme mu potom později ukázali, co tady všechno máme, tak to napište a dejte like a nebo ještě je možnost, že taky natočit takých 10 pokusů nebo něco, 10 věcí, prostě co by se stalo, nebo jak bychom to prostě herecky udělali, jo? Takže to bychom taky mohli někdy udělat. Nebo bychom potom i na Mineroop, nebo jako v úvozovkách Mineroop, protože pro nás je to takový svět, ale to mi Zvan už ukazoval, je to takový v úvozovkách, jako jenom jako my to tak bereme, ale není to opravdický, ale kdybyste si někdo myslel. Ještě se ho snažíme nějak přejmenovat, takže kdybyste chtěli, tak bych z toho natočil video. Já z toho nejspíš natočím video, třeba nějaký troll nebo prostě něco takového, nějaká
nějaká farma nebo tak. Že určitě budu dělat něco i v off-screenu nejspíš, protože třeba těžení dřeva nevím, jestli by vás moc bavilo, takže já vím, říkáte si, že bych to mohl střihnout, ale zatím to stříhat nebudu. Na začátku je prostě mít nejlepší hodně dřeva. Už když budeme mít stak dřeva neopracovaného, tak budeme mít aspoň 4 staky. Ale já si myslím, že už teďka by to stačilo, protože tý břízy máme taky celkem hodně. Takže jo, to asi si vezmeme jednu dýni. Já nevím, proč to neníčím sekerou. Takže teďka si uděláme základní věci, jdu to rozkraftit. Ale ne, všechno by nám to nezabíralo tolik místa, to je první rada, když se tak dá říct. A určitě tady budu dělat i nějaký redstoneové věci, jako nějaký návody a tak, aby vás to prostě bavilo a takovýhle různé věci. A podle toho, jak vás to bude bavit, tak podle toho tu sérii budeme natáčet. Já bych byl rád, kdyby jsme to natáčeli, protože mě to prostě baví a už jsem takhle na začátku jsem se na to těšil, prostě až to natočím a doufám, že se vám to bude líbit, no. Nerad bych to ukončil. Takže uděláme si nějaký základní věci. Včera už jsem... Jejda, tak tady je noc. No, tak tady už nastává první problém. Budeme se muset někam zakopat. Tak jo, a já se jdu zakopat. První pravidlo. Nekopejte nikdy pod sebe. Jako to dělám já. Teďka. Ale ještě takhle, když je to jenom kousíček pár bloků, tak je to v pohodě. Ale když už to jako na souřadnicích třeba jako 20, tak už to není moc dobrý kopat. Nějaké ulti by se nám hodilo. Ne, to fakt nechci zrovna. Jinak ještě vám poradím jednu věc, že vždycky, když vidíte jako hlínu prostě někde hluboko, tak to vždycky tam rozkoumejte, protože u hlíny bývá vždycky kejvka, to už jsem tak odpozoroval. A máme konečně nějaké uhlí, což je dobré. Ne! Jak byl by rád, kdyby se tohleto video sdíleli a jako bych byl za to moc vděčný a aspoň budu natáčet víc videí, ne, že jako když to ne, takže budu, ale byl bych hrozně rád, jo. Že se natěžíme tady asi všechno uhlí, protože uhlí je hodně důležitý. Většina lidí si to neuvědomuje, ale uhlí je jako hodně důležitý, protože chcete přece vidět a tomu. Jinak kdybyste chtěli, tak tady uděláme i nějaký mody. Tam můžu přidat takový jenom malinký, ale jestli chcete, tak bych mohl přidat nějaký orečka, jako třeba 2-3 orečka. To by to bylo zase zajímavější. Jinak ty videa teďka nebudou vycházet asi každý den, protože zase znáte youtubera, který vydává videa každý den. Já tohle teda vydám prostě video. Včera jsem natáčel video z toho Brawl Stars a teďka budu ještě dneska se natočil, to se tím baví a proto, ale budu to natáčet jako třeba 3x týdně nebo 2x týdně, jo. Postupně to možná bude častěji, ale tak já nevím, no. Uvidí všechno. Tady máme iron, což je hodně dobrý. Já se budu muset... Kde mám crafting table? Tak jo. A... Já si zatím dám jenom kamenný krumpáč, protože bude mít iron a nebudeme si zbytečně plýtvat kamenem, sice vím, že
že ho jako hodně, ale tak i dřevem v podstatě plýtváme a lepší je, když už jsme tady našli hodně ironu, takže si z toho uděláme rovnou ironové věci. Sice ironový krumpáče potřebovat budeme, ale i kamenný krumpáče, ty si jako taky budu dělat, ale nic jiného asi kamenný, když máme iron, si dělat nebudu, pochopitelně. No a tady no, jak je no, což je stále je. No, tak já bych zkusil toho kamene. Já to na chvíli střihnu, takže tím čau. Tak jo, já jsem se dostal nahoru a z dnešního videa by to bylo všechno, protože se bojím, že mi to vypne. Takže jo a zatím čau a někdy u dalšího dílu se budu těšit. Čau.